tom, že ten lotrostřelec prostě umí vypálit přesně do růžku a teď to naprosto přesně předvedl po levé straně, nerozpakoval se. Výborná práce brněnské dvojice. Byl tam Kuba Gregor, takže žádná velká kombinace. Dvořák nachystaný na pravé straně, pálit z první, dostal přesnou nahrávku od Broma. Se z první. Trefuje David Merek. Zvyšuje na 5-3. Moment utkání a Tomáš Brom dává druhý gól dnešní. Dnes už po druhé, Brňané velmi rychle, bleskově využívají přesilovou hru, ty dneska opravdu jdou. Pěkná kombinace všech pěti hráčů, Marek Fuchs na její konci.